Ahoj všichni. Tak, a končila jsem můj první týden v mojej práce, nové práce. Jenom pracuju 2 týdny každý den, or každý týden. 2 dny za týden. Okay? Bylo dobrý, mám ráda práci a děti byly milí, moc milí. Můj šéf, boss, můj šéf, bylo, je úžasný, awesome. Je super, je moc sympatický, jo. So ještě, to je fun, jenom hrají s malým dětem, ale v anglicky. Tak možná včera měla jsem Barbie blocks, different Barbie, you know. Dám všechny na, oh, I can't say all this. Doesn't matter. Okay, Harali some. I play games. Harali, no, Hari. Harali some Hari Sudetum. Můj problém, mám jeden problém. Můj problém je můj šéf nemluví anglicky. Jeho šéf dá mi práci. On nemluví anglicky, žádný anglicky, ale protože umím mluvit něco česky, myslí, že já rozumím. A moje problém je, já nerozumím moc, protože mluvím možná hodně, ale mluvím špatně česky. A když Češi mluví česky, to je správné, to je hodně jiný než moje česky, jo? Rozumíš? I hope so. Doufám, že. Tak on bude mluvit s mnou a já musím říct, omlouvám se, ale nerozumím nic. Tak slyšel, he hears or he heard, že mluvím česky s dětem, protože děti nerozumí anglicky hodně, tak musím mluvit anglicky, ale když já chci, že rozumí, musím řekni česky taky. Tak budu říct, give me the green one, the green block, give me the green one, and maybe možná nerozumí, tak musím říct, dej mi zelený. A pak znova budu říct, give me the green one. Tak proto můj šéf slyšel, že mluví česky, myslí, že rozumím, ale ne. Ale rozuměla něco, že on řekl, dneska řekl mi, jeho šéf zeptala, jaký je Katrina, jaká dělá s dětem. A on řekl, že já jsem super. Tak, to je dobrý. Já jsem super s dětem. So that's good. Je dobrý věci. Já myslím, že budu rozumět lepší česky, protože já jsem tam 2 dny každý týden, tak bude pomoc pro mě rozumět česky. A taky mám nový program učit se česky. A program je hodně poslouhat. Musím poslouhat a musím mluvit so poslouchám. Tak program je moc dobrý. Já myslím, že budu učit se lepší s tento programem. Protože je příběh, stories, a musím poslouchat příběh a musím mluvit po každý větě musím poslouchat a musím mluvit. Tak je dobrý. Mají anglicky pro Češi. Mají stejný program, ale pro Češi lidi, kteří se učit anglicky. Budu psát program nahoře po video. To je jmenuje se Emutum. E-M-E-T-U-M. So, Emutum. To je dobrý program, můžeš vidět na online. Budu psat link na strana. OK, tak uvidíme příští týden. Možná moje česky bude even more, lepší, even more better than usual, protože mám nový program. OK? Tak, čau, ahoj.